Vítejte u JB Talk. Dnes je se mnou ve studiu zkušený politik, vysokoškolský pedagog, místopředseda KDU-ČSL a předseda poslaneckého klubu téže strany, pan Jan Bartošek. Dobrý den. Dobrý den. No a o čem budeme hovořit? Šíření materiálů, jakých hnutí by trestal až osmiletým odnětím svobody? Proč pochybuje o tom, že noví radní budou respektovat nezávislost České televize? Je v pořádku, že bezpečnostní složky vpustily do České republiky ruského diplomata s kufříkem ricinu? A jak vyplácení kompenzačního bonusu ohrožuje hospodaření obcí? Pojďme na to. Pane poslanče, vy jste tento týden předložil pozměňovací návrh k trestnímu zákoníku. Chcete, aby se trestným činem se sazbou až 8 let odnětí svobody stalo, cituji, šíření propagandistického materiálu hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka nebo použití symbolu hnutí směřujícího k potlačení práv a svobod člověka. Ovšem v odůvodnění svého návrhu píšete, že se jedná zejména o nacistické, ale i další ideologická hnutí, která směřují k potlačování práv a svobod člověka. Která ta další ideologická hnutí máte na mysli? Já nevím akorát, s jakým zněním pracujete, protože já jsem ho doplnil, tak to máte aktuální. Ano, pracuji s tímto zněním. Já jsem před nějakým časem veřejně slíbil, že je pro mě naprosto nepřijatelné, aby masový vrazy, lidi, kteří způsobili holokaust, byli předmětem biznisu. Aby se říkalo, vlastně Hitler je v pohodě, dítě jenom na hrnečku. A Mengele, tak on je jenom v kalendáři. Mm-hmm. To je pro mě naprosto nepřijatelný. Stejně tak, jako je pro mě Hitler masový a Stalin masový vrah, ty jsou na tom stejně, akorát každý to dělal jinak. Takže primárně jsem cílil na fašistické symboly a následně jsem to upravil a bude se to týkat i komunistických symbolů. Takže tam přímo bude slovo komunistické v tom vašem návrhu zákona. Je to po konzultaci s právníky, protože najít tu formulaci nebylo jednoduché, to říkám rovnou. Takže ta formulace bude symboly všech stran a hnutí směřující k potlačení základních práv a svobod, což byl jak fašistický, tak i komunistický režim. Víte, já se ptám, protože pokud takový návrh projde, kde to není přesně specifikováno, tak podle čeho by měly pak orgány činné v trestním řízení postupovat, pokud zákon přímo neřekne šíření materiálu, kterých hnutí je trestné? Podle čeho tedy? Podle vlastního uvážení? Je to psáno schválně tímto způsobem, protože podzákonná norma potom bude upravovat případné symboly a podobně. Je to inspirováno například německým modelem, protože například neonacisti dost často různým způsobem upravují symboly tak, aby se odkázali nepřímo a v ten moment ta vláda musí reagovat velmi rychle, aby aktualizovala seznam, aby i ty policisté, co jsou v terénu, věděli, co to je za symboly a mohli potom případně zasáhnout. To znamená, proto je ta formulace taková volnější, aby mohlo ministerstvo vnitra rychle reagovat pod zákonnou normou. A vy jste říkal nacistické symboly, to znamená třeba hákový kříž, abychom například. A komunistické symboly, tak tam například to znamená co? Srp a kladivo. Aspoň jednoduché symboly, aby lidi tomu rozuměli. Samozřejmě mnohdy se se mnou bavili, týká se to teda například historických zbraní, knihoven a podobně. To znamená, ne za účelem historického bádání tyhle ty knihy samozřejmě zůstávají, ale jedná se o to, aby Hitler nebyl součástí biznesu. Víte, nálepky fašista, nacista, ty se v tomto čase používají velmi často. Co když řeknu, například ve sněmovně zaznělo, že ČSSD, nebo pardon, že paní poslankyně Černochová nazvala pana ministra Zaorálka náckem. Je pak na místě říci, že ČSSD je fašistická strana? Já to vyjádření považuji za nešťastné a zbytečně přitažené za vlasy. Myslím si, že můžeme spolu na půdě poslanecké sněmovny nesouhlasit, od toho ta sněmovna je, ale je dobré se neurážet. Víte, ale třeba v roce 2007 romské organizace označily výroky předsedy KDU-ČSL, tehdejšího předsedy pana Čunka, za nástup klerofašismu. To by se také podle vás mělo trestat podle toho návrhu zákona? Já neříkám, že zpětně, ale do budoucna. A tam je důležité říct, nebude-li se někdo jistý právem, nechť potom rozsoudí soud, jak to je. Pokud vím, tak někdo tehdy Jiřího Čunka nežaloval a nic takového soud nepotvrdil. To znamená,
tam skutečně je potom naprosto klíčové, aby soudy měly judikáty, které budou konstatovat, jakým způsobem s tím zákonem zacházet. Ale mohly by být trestné i takové výroky, pokud by byl váš návrh schválen? Ale ty výroky už jsou trestné dnes. Mm-hmm. Na to třeba není potřeba měnit zákon. Jestliže mm-hmm. někdo uráží, hanobí mm-hmm. nebo hanobí rasu, tak to už jsou dneska paragrafy, které to trestají. Tento týden jsme si také připomněli 78. výročí operace Anthropoid, která je nepřesně nazývána jako atentát na Heydricha. Jak se v této souvislosti díváte na rezoluci Evropského parlamentu, který připisuje úlohu na vzniku druhé světové války jak nacistickému Německu, tak Sovětskému svazu? Tak na začátku bylo to, že se Molotov s Ribbentropem domluvili, že se lidově řečeno šábnou o Polsko, ne? Takže vlastně Rusko s Německem si rozdělilo Polsko a tohle to je začátek druhé světové války. A já jsem přesvědčen, že Rusko má na tom svůj díl, protože si nezákonným způsobem zabralo cizí území. No a to, jak se pak chovalo samozřejmě Německo, je věc druhá, ale ano, ten pakt Molotov-Ribbentrop prostě rozdělil cizí stát na dvě části. Jistě, ale myslíte, že to bylo zdrojem druhé světové války? No určitě to byl konflikt, který začal. Jako, mně nepřipadá normální, aby někdo přišel a řekl, takže ty si vezmeš Slovensko a ty si vezmeš Čechy a Moravu. Jako, to je naprostý nesmysl. A vzhledem k tomu, že jak komunistický režim, tak nacistický režim byly oba totalitní, a pro totalitní režimy prostě neplatí nic, ani zákon, ani právo, ani spravedlnost, ani dohody. Tak to je. Když mluvíme o druhé světové válce, letos se kvůli koronaviru nekonaly žádné velké oslavy. 75. konce německé okupace českých zemí a druhé světové války. Přesto 8. května na Olšanských hřbitovech položilo květiny několik desítek lidí, včetně takzvaných nočních vlků. Vy jste to později na svém Twitteru kritizoval, cituji, mše, svatby a hody, to nejde. Ale sympatizanti Rusáků si za dohledu policie v klidu dělají akci a vysvímají se tím, tak nám všem, kteří dodržujeme pravidla. Budu interpelovat ministra. My jsme se dívali do interpelací a žádnou interpelaci jsme tam zatím nenašli. Kterého ministra jste v této souvislosti interpeloval a s čím konkrétně? Řešil jsem to s ministrem vnitra, že se mi to nelíbí, takže nakonec jsem nedělal formální interpelaci, ale probral jsem to s ním tváří tvář. A mně se to skutečně nelíbilo. Celý národ byl sešněrovaný pravidly. Všichni nosili roušky, byli trestáni lidi v parcích za to, že nenosí roušky, že se nechovají podle toho, co říká vláda. A tam se najednou sejde, nevím, tam bylo někdo, myslím, 100-200 lidí. Ano, tady je ten obrázek, z vašeho Twitteru. Je tam vidět mnoho lidí pohromadě, několik desítek, možná stovek. S tím, že absolutně nerespektují žádné pravidla. A já jsem zastáncem toho, že jestliže jsou daná pravidla, platí pro všechny a policie by v tomto případě měla zasahovat stejně proti všem. No, to tak je. A proč nazýváte Rusy Rusáky? Nazýváte také Němce Němčoury? No, naše zkušenost s oběma národy je špatná. Každý, kdo si pamatuje 68. Každý, kdo si pamatuje ruský vojska na našem území, je to vžitý termín a nehledě na to, že noční vlci jsou v podstatě pátá kolona, která tímto způsobem demonstruje sílu Ruska, nerespektující prakticky nic. To znamená, ať se k nám chovají slušně a potom to bude o jiných pravidlech. A taky nazýváte Němce Němčoury veřejně? Ne, ale tamtom jsem to použil expresivně z toho důvodu, že když jsem viděl, jakým způsobem Češi musí respektovat a noční vlci vlastně jim jakoby vše dovoleno, tak prostě jsem to použil expresivně, protože jsem to tehdy považoval tak za správné. Pojďme k další aktualitě tohoto týdne. Poslanecká sněmovna tento týden zvolila další členy Rady České televize. Jsou mezi nimi výrazná jména jako Xaver Veselý nebo Hana Lipovská. Vy sám jste pro deník Forum 24 řekl, že respektujete tajnou volbu členů rady a že, cituji, nyní musíme počkat, zda budou respektovat nezávislost veřejnoprávních médií. Vy máte nějaké signály, že by nově zvolení členové rady nerespektovali nezávislost veřejnoprávních médií? Minimálně, co jim tak například paní Lipovská se vyjádřila o smysluplnosti veřejnoprávních médií a smysluplnosti jejich existence. Proto jsem ve svém vyjádření byl takový obezřetný a
veřejnoprávní média a jejich svoboda a nezávislost je základem fungování demokracie. A já pevně věřím, že takové ty spekulace, že by se například z rady měl vylučovat pan Šarapatka a další, jsou jenom spekulace a že se prostě nepotvrdí. No ale to by noví radní nemohli vyloučit pana Šarapatku, to by musel udělat parlament, pokud se nemýlím. Ten mechanismus je takový. Popisujete ho zcela správně. Na druhou stranu samozřejmě ty spekulace v médiích byly před tou volbou a popisovaly, jakým způsobem se to může vyvíjet, včetně volby jmen, což se potvrdilo a pak bylo řečeno a dalším bodem může být. To znamená, já pevně věřím, že svoboda a nezávislost veřejnoprávních médií bude zachována, protože my politici to potřebujeme, aby média byla svobodná a kontrolovali politiky. Plní podle vás Česká televize své zákonné poslání, kterým je podle paragrafu 2, cituji, poskytování objektivních, ověřených, ve svém celku vyvážených a všestranných informací pro svobodné vytváření názorů? Co se týká České televize, tak k ní nemám žádné zásadní připomínky. Naopak chci říct, že v době koronavirové velice dobře splnila svoji funkci. Pojďme nyní k další aktualitě tohoto týdne a to je otevření škol. A sice vy sám jste vysokoškolský pedagog, říkáte, že je pro vás vzdělání klíčové, máte dva syny, myslím, že už jsou dospělí. Jak se díváte na to, že kvůli koronavirové pandemii poprvé za téměř 250 let máme nepovinnou školní docházku? Kdybych byl na základce, tak řeknu skvělý. Dobře, ale vy jste zákonodárce a otec. Trošku v jiné pozici. Každá krize je příležitost. Mm-hmm. A to, co se ukázalo a co si myslím, že je dobrá zkušenost, je možnost různé výuky na dálku, vzdáleného přístupu. Mm-hmm. Byť se to ukázalo ze začátku jako znouzecnost, tak jsme zjistili, že jsme kreativní, že to dokážeme a že to lze. To, že bylo potřeba takto razantně sáhnout i do školní docházky, mělo své opodstatnění. Z toho důvodu, že nikdo nevěděl, jak ta nemoc bude silná, jak to bude probíhat, za to neparalyzuje společnost. A zastavily se školy a i řada veřejného života. To znamená, beru to jako přechodné období a věřím, že látka se dá dohnat, a studenti na to budou vzpomínat podobně, jako my vzpomínáme například na uhelné prázdniny, které jsme zažili. Ano, ale tady přece jen ta, řekněme, odstávka nebo to trvání, kdy děti a studenti nechodí do školy, trvá od poloviny března. To máme nějaké 3,5 měsíce do konce školního roku. Jak jsem uvedla, vy sám jste vysokoškolský pedagog. Opravdu to nenabourá zásadnějším způsobem jak disciplínu, tak i ten vzdělávací proces? No to ukáže praxe, až se ty školy rozjedou, ale samozřejmě, že když ztratíte v životě určitý rytmus, pravidelnost a školní docházku, tak ten návrat, tak jak se bavím s učitelama, tak i oni sami mají určité obavy, jakým způsobem to bude fungovat. Ale já věřím, že to učitelé zvládnou to rodiče, zvládnou to i studenti. Vrátíme se prostě k normálu, ta situace byla mimořádná a ta výuka, tak moji synové, jeden dělá střední školu, druhý vysokou školu, takže mají videokonference, výuka pokračuje, to znamená, školy se nezastavily. Akorát je to, řekněme, pomalejší, víc práce doma. Ty, co mají doma víc dětí, tak je to náročnější pro rodiče, ale zvládneme to. Na začátku května sněmovna zrušila povinnou maturitu z matematiky. Vy jste také hlasoval pro zrušení. Jak pomůže podle vás zrušení povinné maturity z matematiky podpoře výzkumu a vzdělávání, o kterém také vy často hovoříte? Maturita z matematiky by měla být na specifických oborech, kde je důležité, aby potom ty studenti mohli uplatnit například při studiu na vysoké škole. Ale jsou například umělecké obory nebo jiné obory, u kterých si dovedu představit, že ta maturita z matematiky není klíčová a z toho důvodu jsem podpořil ten návrh. Pojďme nyní k zahraniční politice. Vy jste členem meziparlamentní skupiny České republiky a Izraele. 19. května jste na svém Facebooku připomněl 72. výročí uznání státu Izrael Československem a řekl jste, cituji, věřím, že výborná spolupráce mezi Českou republikou a státem Izrael bude i nadále vzkvétat. V čem vy osobně vidíte přínos česko-izraelské spolupráce? To je oblastí. No, prosím. Protože jsem třeba členem i skupiny, respektive bezpečnostního výboru a komise pro kontrolu kybernetické bezpečnosti. Takže začnu. Kybernetická bezpečnost, oblast vědy a výzkumu, hospodaření s vodou,
Další, co tam je možnost, tak je zbrojní průmysl, kdy vlastně nakupujeme radary od Izraele, které jsou nejlepší na světě. To znamená, Izrael je země plná startupů, nových technologií, to znamená, tam je, a ta spolupráce už funguje. To, co třeba oceňuje, je také spolupráce v oblasti léčebného konopí, to znamená, je to i zdravotnictví. Takže těch oblastí, kde dokážeme spolupracovat, je mnoho a já jsem za to rád, protože je dobré, když Česká republika spolupracuje s nejlepšími.